Čau. Dneska mi přišla novinka. DJI Osmo Pocket 3. Toto je celý creative balík. Můžeš si koupit normální balíček téhle té kamery, dostaneš jenom kameru a handle. Nic víc. Když si koupíš creative balíček, zaplatíš o 3000 víc, dostaneš tohleto bezpečnostní pouzdro, baterák, navíc, dostaneš bezdrátový mikrofon navíc. Za ty prachy se to rozhodně vyplatí. Kapsa, ta je absolutně fenomenální. Tak jako když jedeš na vejlet, na dovču a bereš si sebou základní hygienické pomůcky. Mikrofon s magnetem, číslo jedna, sem, grip, sem, baterák, sem, Baterák mimochodem slouží jako druhá baterka, ten si necháme venku. Bezpečnostní kryt je absolutně fantastická věc. Širokáček. Můžeš dát buk do bezpečnostního krytu. Sem. A nezavazí si se zbytkem kamery. Takže když ji umístím do pouzdra, jsem s tím absolutně v pohodě. Pouzdro vidím, že takhle zdrží kameru totálně bezpečně, jako totálně. Gimbal jištěný, objektiv jištěný, displej jištěný, všechno cajk. Velmi rychle to vyjmu. Širokáček mám furt bezpečně tady na magnetu, klap-klap. A nebo mám v pouzdru kapsičku, mám tady několik, tady jsou. Tady je několik kapsiček, kam si můžu dát to malý příslušenství, třeba ještě magnetek od mikrofonu a podobně takže můžu ten širokáček schovat semka. Já osobně, když už máš to plastový pouzdro, fakt doporučím nos to tady. Jo? Už protože to máš vždycky po ruce a vždycky v bezpečí před podřením a podobně. A malý tripodek. Jak baterák, tak ten malý extension grip, který bohužel v sobě ale baterku nemá, mají na spodku 510 závit. Takže. Klap, klap. Sedím. Můžu dát na tripod, jakýkoliv tripod, na cokoliv třeba na selfie, týž, když má čtvrtkový závit a jsem happy, jsem vysmátej. Úplně stejně je to u bateráku. Vestavěná baterka tady, plus ještě batery grip pohodlně se drží, mám indikaci, odemče se mi gimbal, připraví se mi a všecko je ready. Vypnu, můžu se hodit do selfie režimu, nestih jsem to, nebo to nechám a kamera se mě vypne a bezpečně se mi zaparkuje. Pojďme to zapnout znovu. Tentokrát to stihneme do selfie režimu. Kamera umí je ve 4K, když ji přehodím, neotočí, neotočí objektiv, ale hodí mě to do ořezu na 3K, což úplně nevadí, protože je to víceméně cesta pro sociální sítě a tak dále, které jedou ve Full HD. Podržením nahrávacího tlačítka můžu úplně vypnout a zase gimbal se festovně zaparkuje. Když funguju takhle s oběma baterkama, tahle dobíjí hlavní baterku a má pástru na nabíjení, na napájení. Vydržel jsem hodinu 20 kontinuálního nahrávání s tím, že jsem vybil 50% téhle kapacity, tak jak to je. Absolutně fantastický. Vrátím se ještě k mikrofonu, než se vrátíme k funkcím. Zapnu bezdrátový mikrofon. I hned se mi spojí a je spárovaný s kamerou. Nemusím nic řešit, nemusím nic vymýšlet. A aby jsme krásně viděli na celý display, snížíme si jas na display. Jo, tady pro ten studiový účel, a je všechno krásně vidět. Jinak venku na sluníčku mě v pohodě stačilo 70-75% jasu displeje. Základní ovládání kamery. To je jasný. Jo? Tady už máme jasno. Můžu ji zapnout zase podržením nahrávacího tlačítka. Hodí se mi takhle, ale ne do selfie módu. Okay? Můžu se přehodit. Nastavení pro selfie mode mám tady. Můžu si vybrat selfie, můžu si vybrat portrét, můžu si vybrat automatické prohazování, ale teď je neaktivní. Proč? Protože jsem v režimu low lightu. Pojďme do normálního videa. Už tady mám nastavení. Landscape, portrét a autorotace. Další, co mám v nastavení, je uložení presetu, nastavení snímání a nastavení rotace, nastavení jasu displeje, nastavení selfie režimu, potřebuji, nepotřebuji, celkový nastavení kamery, tady si nastavím mikrofon, nastavím si kompresi, H265, nastavím si zvuky, nastavím si absolutně všechno. Pak jsme teda tady měli tu automatickou rotaci, nebo portrét, nebo landscape. Pak tady máme rychlost reakce gimbalu. Pomalá, normální a velmi rychlá. Samozřejmě velmi rychlá, nejvíc vybíjí baterku. Normální nebo pomalá, bohatě stačí. A pak tady mám nastavení režimu gimbalu. To znamená režim follow, režim tilt lock a režim FPV. Na to se můžeme podívat potom. Každopádně FPV je first person view. Tam to funguje absolutně nejlíp. Když si přidělám další příslušenství, prohodím si záběr kamery a tu kameru si takhle přidělám třeba na popruh batohu. Potom mám to FPV a de facto kam já se natáčím, tam se mnou kouká celá kamera s tím, že gimbal kompenzuje takový ty nejdrsnější záležitosti. Takže to máme tažení ze zvrchu. Tažení ze spodu mi dává vybrat režimy. Můžu jet až 4K, až 60 fps. Ve finále můžu jet 4K na 120 fps, ale jen a pouze, pokud pojedu ve slow motionu. Mám vyzkoušený 4K 30 fps, hodina a půl záznam, kamera se nepřehrála, neudělala neplechu, absolutně v pohodě. Pokud bych si chtěl vybírat nějaký jiný režimy, tady mám ikonu kamerky, kliknu do rohu, můžu si vybrat. Toto je daný nastavení, který mám uložený. Můžu si vybrat panorama, fotku, video, low light video, absolutně fantastický. Slow motion, nechme ho potvrdit. A tam můžu jet full HD až 240 záběrů za vteřinu. 2K a 4K 120 záběrů za vteřinu. To je fenomenální. Full HD ve 240 záběrech na vteřinu je absolutní pecka. Tady mám ten joystick ještě, Jo? <laughs> plus nahrávací tlačítko. OK, další funkce. Přehazu záběr, přední, zadní kamera. Zobrazím si stav baterky. Takže tady je to baterák plus to, co je v zařízení, ve stavěná baterka. Nemám vloženou SD kartu. Slajdem zleva otevírám přehrávání uložených videí. Slidem zprava. Jdu do nastavení. Pojďme do normálního videorežimu. A tady mám základní nastavení, glamour efekty a uh, adjustment obrazu. To musím udělat přes mobil a přes aplikaci MyMo. V proučku si můžu nastavit expozici automatickou manuální, můžu si nastavit EVčko, standard 0, ale doporučuji třeba za slunýho dne natáčet minus 1, minus 2, minus 3, tak vám to bude vyhovovat, protože potom nebude mít přepálenou oblohu. Má tendence tahle ta kamera přepalovat oblohu. A další, co si vyberu, je rozmezí ISA. 50 až 100, až 50 až 6400, s tím, že si potom můžu vybrat přesný daný hodnoty, ještě když to přejedu dál. Nechme si tam 1600 manuál 1 na 60 v pořádku EVčko necháváme takhle tak a white balance automatický nebo manuální já mám ve studiu světla na 4200 kelvinů je to občas taková trošičku titěrná hlína se přesně trefit v pohodě Další tady mám glamour efekt zase přes mymou, můžu si vybrat normální barvy, HLG, profil a, což je docela ale nářez, d log Takže potom dobarvování v postprodukci, absolutní fantazie. Další, co tady mám, Focus Mode. Continuous, výborný pro nahrávání videí. Single je absolutně fantastický pro fotku, stoupnu si za ostří, vyfotím statický objekt. Product Showcase, ukazují nějaký produkt, chci ukázat produkt, dám ho takhle, kamera automaticky zaostří na to, co je jí blíž k objektivu, nezůstane to rozmazaný, naopak se stanu já rozmazanějším, takže něco jako když udělám tady, zakryju si tvář, protože já mám ostření na oko nastavený. Co bych tady ještě vypích? Asi to necháme takhle. Dosáhli jsme mezních hranic na gimbalu, varuje nás před tím, jo? Rezetneme gimbal, dvojklikem, můžu si ho dál nastavit. A co je docela OK, pojďme už do tohohle záběru, tady tak. Vidím sebe, double tap, active tracking. A v tu chvilku, pojďme se pojď na ten gimbálek, v tu chvilku už si kamera sleduje mě. Máme nastavenou střední rychlost, pojďme do nastavení a zkusme dát fast. Ta reakce toho gimbalu v rámci trackingu je velmi, velmi dobrá. Neuteču mu. Jo. Tady v tomhle tomu neuteču, takže je vysoce pravděpodobně, že mu neuteču ani v normálním běžném natáčení, kdy prostě půjdu a budu. Ale strašně se mi líbí, prostě jak funguje. A další, co tady mám, vidím tuhletu malou ikonku. Můžu si na ně kliknout a můžu si vybrat, do které části mi vezme to lokování obliče. Lup a jsem v levé horní třetině. A zůstávám tam. Kdykoliv si to můžu převybrat, musím tam chytit tvář, v pravé horní třetině, v levé horní třetině, kde chci, všechno mi oznámí na displeji. A zase si mě krásně hlídá. A i když jsem v té třetině, pojďme mu zkusit utíct, dožene si mě. I když mě na chluku ztratil, jde si mě najít. To se mě hodně líbí. To je docela hodně zajímavý. Je tam spousta dalších funkcí. Když to postavím na tripod a vezmeme to z normálního záběru s tím face trackingem a pořád si mě hlídá s tím zakřižováním, s tím usazením. Což je prostě podle mě výborný. To je jeden z nejlepších možných formátů pro vlogování. Pozor, kamera není vodotěsná, kamera není prachuodolná. Tohle to kamera nevydrží. Není to akční kamera, je to vlogovací kamera, je to kamera na blbnutí, na natáčení, na chození po městě. Rozhodně to není kamera do extrémního počasí a není to kamera, která by. To je, to je prostě pecká. Položím to. A funguju. Je to kamera, která mi umožní vytvářet výborný krásný videa. Mám vyzkoušený low light, který vypadá fantasticky. Mám vyzkoušený denní natáčení, mám vyzkoušený ten face tracking. A nemám absolutně vůbec nic proti. Je tam ještě spousta dalších režimů, které vám neukážu. To základní představení té kamery. A mně se na ní líbí to, že za a má výborný záznam obrazu. Vezměte si, že teďka jsme v dost záměrně, dost omezených světelných podmínkách. Ta kamera to krásně zvládá. Zároveň s tím krásně a fenomenálně sbírá zvuk. Máme vyplej tenhle ten mikrofon. Mám takový pocit dokonce, že když ten mikrofon zapnu, je tady kočička, která jde sundat takovým nakliknutím, to vyřešili oproti předchozí verzi, tak mám pocit, že když ten mikrofon zapnu, tak mám možná pocitově i malinko horší, nebo spíš jako hodně jiný zvuk. Pojďme na to zapnutý mikrofon, připojený, mám info na displeji. Docela nepříjemný je, že mě chvilku otravuje s tou informací na displeji a prudí mě, abych jako o tom věděl a zakryje mi výhled na to, co natáčím. A co je ještě další fantastická věc u téhleté kamery, že může fungovat jako klasická webka. Připomínám to USBčkem k počítači a myslím si, že by se to rovnou mohli zkusit tady v OBSku, Jestliže spojím kameru s batery gripem, připojím to na USB-C, mám možnost výběru, jestli file transfer, webkamera, nebo cancel a jdu do normálního provozu svojí kamery. Takže doslova jsem schopný s tím letím fungovat i jako s webkamerou. To <laughs> je strašný nářez, A je hrozně praštěný. Ten neskutečně střelený, tyjo. To je, totálně bláznivý. Ta kamera stojí, stojí ranec, stojí takhle 17,5 tisíce korun. Ale... Pff, jakože OK, jakože hodně OK, já si ji posunu, super, to je strašně střelený, to je hrozně bláznivý, protože já ji můžu mít jako streamovací kamerku s mobilem, já ji můžu mít jako webkameru, na telekonference, na všecko, zůstávám v záběru, můžu dělat prezentace, můžu tady prostě brouzdat, můžu tady vymýšlet kde co. Zároveň s tím mám jako vlogovací kameru. To je neskutečný nářez. Já mám tendenci koukat do druhé kamery, tamhle. Ale toto, toto je jako, že, wow, to je prostě, to je zase ještě úplně jiný level streamu. Protože si představ, že si prostě dáš kameru někam, tak lens, pojďme. Tady tak, prostě kecáš s lidma, jsi v pohybu, hejbeš se, ta kamera pracuje s tebou, ty neutečeš ze záběru, nemusíš řešit, jestli jsi seš nebo nejseš v záběru. Jsi prostě takhle. Tak je úplně hrozně praštěný, ty vrděl. To je něco neskutečného. OK, já dávám veliký palec nahoru, protože toto... Toto jsem nečekal. Mám to připojený tak, že opravdu je kamerka, bateráček, USBčko, to celý na malým stativu. Strašně cajk. Neskutečně cajk. To je dobrý, jo to je hrozně praštěný. A fakt jako kvalitově bych řekl poměrně zajímavý obraz. Není to špatný, není to nepříjemný. Zjistím potom, jestli je to 4 nebo Full HD, -čko, takhle. Ale ukaž se. Nedám si na... Ne, jsme, teď jsme ve Full HD. -čku. Můžeme si na webkameru vybrat jenom 50 nebo 60 fps pro Full HD. To je takový jediný, co bych řekl, OK, Twitch s tím nemá žádný problém. Twitch je prostě full HD. Na YouTube budeš trošičku očesaný, ale tak zase v obráceně, pocem. Na YouTube můžu takhle zvalit z téhleté kamery 4K. Řekl bych, že z téhleté kamery, do které koukám teďka, což je Sony FX30, je ten obraz samozřejmě pěknější, zajímavější a čitelnější, detailnější, ale takhle, hans, když se s tím poladí, udělá se tam nějaká, nějaký doostření, udělá se tam nějaký loot. Do donastaví se to potažmo i v OBSku, tak to bude totálně fenomenální. Oba dva palce nahoru, oba dva palce nahoru dávám. S telefonem nastavím streamování a můžu takhle s tím face trackingem absolutně v pohodě streamovat. Ale vzhledem k tomu, že ta kamera je potom propojená přes Wi-Fi s vaším telefonem, s aplikací MIMO a vy jdete streamovat, tak se trošičku, protože Wi-Fi, Wi-Fi a tak dále, tak se potom trošičku hádá právě ta Wi-Fi a má tendence praskat zvuk z tohohle mikrofonu. Jinak absolutně fenomenální. Strašně se mně líbí, že ať já udělám cokoliv, on si mě prostě drží v záběru. Hlídá si mě. Je to pecka. To je hrozně dobrý. Toto je... To je první kamera na vlogování, malá kapesní, ze které já jsem úplně nadšený. Ze které já jsem úplně vyřízený, protože nemusím kupovat gimbal na jakoukoliv kamerku, nemusím sebou nosit gimbal na mobil, což je docela velký zařízení a i s gimbalem jako, jo? Je to prostě bum bum, ještě gimbal k tomu a máš prostě obrovskou plácačku sebou. Všem teda spočívá výhoda, proč si mám koupit malou vlogovací kameru místo natáčení na mobilní telefon. Největší výhoda tady je jednopalcový snímač, který pobere mnohem víc světla, který samozřejmě snímá mnohem líp potom v horších světelných podmínkách a celkově ten obraz je potom v kousíček lepší. Řekl bych, co jsem zatím viděl a stříhal jsem video, tak ten obraz je fantastický. Na takhle malý zařízení je to absolutně fenomenální. My ještě jednu věc. Zase jenom otočím. Kamera se mi zapne. Můžu si nastavit, do které pozice se bude zapínat primárně. Jestli do pozice natáčím od sebe, anebo do pozice natáčím selfie. Dáme tam širokáček. A dáme si face tracking. Zapneme si Zapneme si nahrávání a přiděláme širokáč. Klap. Face tracking mi funguje furt. Wow. Dost se to rozšířilo. Zase sundáme ho. Jo. Dobrý. Je to v kousíček širší záběr. Je to magnetický příslušenství, který mi tam krásně sedí. Je to taková malá blbůstka. Dají se dokoupit různý ND filtry, šedé filtry, UV filtry. Klap a funguje na širokáč. Já osobně teda doporučím jednu věc. Už to video zkrátím, už to začíná být hodně dlouhý. Na objektiv doporučím koupit ochranný sklo. Dá se koupit absolutně v pohodě na Amazonu, v Česku, kdekoliv. Ochranný sklo na objektiv, ochranný sklo na displej. Pokud se vám podaří křupnout sklíčko na objektivu, nedá se vyměnit jenom to sklíčko. Musí vám vyměnit celý ten objektivek i s tím senzorem a to je docela pekelně drahá sranda. A pořád i s tím ochranným sklíčkem funguje tenhle ten nástavec na širokáč. Za mě palec nahoru doporučuju co největší ochranný level. Vypnu. Schválně, jestli se mě složí, nesloží. Mhm. Tady se nám to nelíbí. Neskládat s Zapni se, neskládat s nasazeným příslušenstvím na objektiv. Záběr na mě, vypínám. Všechno zamčené, jo? Poctivě zalokovaný, a teďka můžu jít do ochranného pouzdra. Můžu tam jít se vším všudy. Vím, že mám kameru ochráněnou, displej ochráněný, zbytek můžu nechat nasazený, anebo tady je tlačítko, sejmu a jdu transportovat. Jsem absolutně v bezpečí. Já jsem z tohohle neskutečně unešený. Líbí se mi to, funguje to dobře. A na rozdíl třeba od akčních kamer, kde. Já mám stabilizaci softwarovou. To znamená, nahrává se nějaký obraz, z toho se udělá výřez a stabilizuje to formou výřezu. Tady mám fyzickou stabilizaci. Tady mám přímo malý gimbal a cokoliv dělám, tak prostě dělám formou stabilizátoru. Normálně klasický malý gimbal, což je něco neskutečného. Kvalita záznamu je opravdu fenomenální. To uvidíte sami v tom hotovém videu. Toto je za mě láska na první pohled a řekl bych aktuálně nejlepší malá kapesní kamera, jaká se dá koupit. To nejlepší, co je aktuálně na trhu. Nemá, že to akční kamery na chleba, protože to nevydrží vodu, nevydrží to prach, ale maže to na chleba všechny takový ty vlogovací malý zařízeníčka. Product showcase, nějaká hloubka ostrosti, jo, bokech a všecko. To funguje krásně a tahle ta malá kamerka to umí. Celý takhle, když si nesu, je to nějakých 300-400 gramů. Naspu to do taštičky. Všechno si hezky poschovávám. Hop, hop, vypnout mikrofon, všechno mi oznámí vibracema. hop hop, zavřu. A můžu jít. Dám to do batohu a vím, že když mi s tím někdo třískne s tím batohem někde, nebo mi do něho někdo kopne, té kameře se rozhodně nic nestane. Velikánský. Velikánský palec nahoru. Tohle to stojí za každou korunu a doslova dopisme, doporučuju si koupit si fakt koupit ten creator pack, který stojí o pár korun navíc, máš u toho mikrofon, mážu toho batery battery pack a teda a Mám k tomu jednu výtku, speciálně k té kameře. To, že ta kamera zvládá DJI dvojku mikrofon, je super. Absolutně nechápu, proč ta kamera nezvládá DJI jedničku. Já mám asi půl tři čtvrtě roku DJI mic set, ten jedničkovej bezdrátový přijímač, dva vysílače, battery pack, jo, battery e, pouzdro nabíjecí. Nechce se mi kupovat dvojku a vyměňovat to zase, dávat dalších y tisíc dál do vzduchu jenom e, kvůli párování. Jo? Ta kamera neumí Mikey jedničku od DJI. Takže pokud byste si právě řekli, hele, ale já už DJI Mikey mám, mám ty jedničkový přece, tak mě stačí kamera, nemusím kupovat o 3000 tisíce dražší set, Nebude si s tím rozumět. Hm, to je trošičku blbý, jo. To je trošičku nepříjemný, ale to je taková jedna malá komplikace. Celkově si myslím, že už kvůli té rozšířené baterce a kvůli takhle s velkým příslušenství stojí za to ten creator set. Přijďte za náma live na stream na Twitch, pokecat si, dejte odběr, dejte like a sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád a čekněte mi kofí za každou podporu. Budu neskutečně happy. A zrovna dneska už tam je testovací video s touhletou kamerou nahraný jenom pro moje kafičkáře. Mějte se. Čau, čau, čau.